Skončila mi smlouva s jinou značkou rukavic a náhodně mě oslovil Libu 1 a samozřejmě jsem neváhal na zkoušku a zkouška dopadla velice dobře z mé strany. Byl jsem s nima maximálně spokojený a nebylo důvod jakoby a u mě jakoby nebyl důvod jakoby hledat někde jinde, takže jakoby byl jsem prostě s tou rukavicí velice dobře spokojen s tou značkou a proto jsem souhlasil se spoluprácí. No. Já jakoby používám rukavice, které jsou jakoby mám rád, když jsou hodně těsné, a takže abych měl v nich jakoby cit nebo abych cítil velice dobře ten míč a myslím, že to tyhle rukavice splňují, takže asi v tomhle tom a určitě jakoby pěna, kvalita té rukavice je dobrá, vydržej až pro mě překvapivě hodně, že já jsem minulou značku jsem používal, mi vydržely tak 3 zápasy a teďka tyhle ty musím říct, že drží aspoň, že vydrží těch 5 zápasů jakoby u mě jo, tak u mě určitě, takže i s dílkou kvality jakoby toho povrchu musím říct, že mě taky mile překvapila. No tak pro jinu znám majitele, takže jsem tady byl víckrát a jsem překvapený, jakoby byl jsem tady roky zpátky, kdy to tady nebylo takhle zrekonstruovaný a už i předtím to bylo takhle dobrý a teďka po té rekonstrukci myslím, že velice, velice dobrý obchod, hlavně pro golmany tady je velký výběr, což nevím, jestli někde takovýhle výběr v Praze nebo v republice je velký, takže musím pochválit všechno tady.